léto. A ne to pohodové, ale to, kdy se ti lepí tričko na záda, polštář je teplejší než trouba a v noci se budíš jak v sauně. Takže jsem našel řešení. Tohle je větrák Siguro FNS 470 Silent Wind. Výkon a rozsah. Začneme výkonem. Průtok vzduchu 2700 kubíků za hodinu. To ti sfoukne i prach ze stolu nebo tchýni z gauče. Dostřel vzduchu až 15 metrů. Takže jestli máš velký pokoj nebo bydlíš v paneláku a chceš profouknout 2 místnosti najednou, check. Hlučnost minimum 35 dB max. To je míň než většina lidí při telefonování v MHD. Seriózně, můžeš spát a nebude tě to rušit. Funkce, který oceníš obám. Dálkáč? Je tam. Časovač? Jo. LED display? Samozřejmě. A taky 12 rychlostí od lehkého vánku po střední bouři. A jestli si chceš nastavit sklon nebo otočku, má plus i 16, minus 6 vertikálně. Prostě větrák, kam si řekneš. Praktický bonus. Je to stojanový typ, takže si ho hodíš kam chceš. 130 cm výška, váží málo, bílej design, žádný šílený futurismus. Prostě decentní krása. A bacha, má ochranu proti přehřátí i přetížení, takže žádný apps, něco smrdí.